Zdravím vás lidi u dalšího dílu pořadu Pivo jako křen. A v tomhle díle se vydáme hodně daleko. Až k protinožcům, protože dnešní pivo je pivo Foster's. Foster's Barrel. Pivo s obsahem alkoholu 4,5%. Mimochodem, tuhle plechovku jsem si dovez z Finska. Ale pivo Foster's seženete i u nás. Ale ne v plechovce, nýbrž v lahvi. Jak už jsem říkal, Foster's je australská značka piva, ale dneska jí vlastní nadnárodní společnost Heineken. A přestože Foster's má ve své domovině 5,2%, tak Heineken pro Evropu produkuje 4% verzi. Heineken ale nevlastní značku Foster's úplně. Například pro indický trh jí vlastní značka Saab Miller. A jak se píše přímo tady na té plechovce? Dobří lidé Finska, zdravíme vás ze spoda. Užijte si legraci s tímhle pivem. Proto bylo uvařeno. Takže tohle je speciální 4,5% verze pro Finsko. Pravděpodobně. No a jak je pivo Foster's? Jak vidíte, půl litr je skoro plnej. A to protože to nebyl čistě půl litr, ale klasicky pinta. Pivo má krásně světlou barvu, jemnou pivní vůni a příjemnou decentní chuť. Opravdu musím říct, tomuhle pivu chybí taková ta typická hořkost, na kterou jsme zvyklí u nás v České republice. Jestli máte rádi plzničku, tak určitě víte, o čem mluvím. Tohle pivo je ale velmi jemný, ale chuťově velmi příjemný. Já osobně musím říct, že tyhle ty míň hořký piva mi docela chutnají. A musím říct, že jako pití je to velmi příjemný. Chybí tomu sice taková výrazná pivní chuť, prostě něco extra. Ale i tak, 4,5 litry z 5. Další pivo, který velmi rád dopiju a vychutnám si ho a zavzpomínám jak na Finsko, tak i mé myšlenky budou patřit Austrálii. Takže na zdraví a uvidíme se zase příště u dalšího dílu pořadu Pivo jako křen.